Dobrý den, já bych vám ráda představila pana docenta Oldřicha Vinaře, který pracuje stále jako ambulantní psychiatr. Pane docente, kolik vám je let? No tak v prosinci mě bude 90. To je báječné, když slyšíme, že vlastně ve vašem věku jste stále fyzicky aktivní, psychicky aktivní, pracujete. Můžete se s námi podělit o to tajemství vašeho životního stylu? Jak jste na tom třeba s pohybovou aktivitou? No tak mě to těší se pohybovat a nejraději teda to nejjednodušší je běhat, ale taky nezanedbávám jiné sporty. Jak často chodíte běhat? Chodíte běhat každý den? Podle počasí. Když prší, tak nejdu. Jinak za každého počasí? Jinak, ano. A jak dlouho běháte denně? Kolik asi tak uběhnete? Tak já to spočítané nemám, ale vím, že ten běh trvá takových kolem 20 minut. Mm-hmm. A zase nemůžu říct, že to je opravdu neustále v běh, ale je to ten indiánský běh, kdy je to prokládáno na oddech trochu nějakými kroky. Rozhodně, ale mnoho mladších lidí se nepohybuje ani těch 20 minut za den, natož aby třeba běhali. Vy jste říkal, že se věnujete i jiným sportům. No tak mě baví hodně vodní sporty, takže plovu a taky jezdím na kajaku. Znamená to, že v ty dny, kdy neběháte, tak jezdíte plavat nebo na kajaku, nebo třeba někdy to i kombinujete? No tak podle toho krásné je, když se to dá kombinovat, jede se třeba někam do Alp, že jo, a tam se chvíli běží, pak se jde do sauny a pak se zase odjede na kajaku. Dá. A k tomu ještě stihnete pracovat? Jak jste na tom třeba se stravováním? Jaká jídla máte rád? Jaká jídla jste měl rád dřív? No, tak v tomhle směru se můj oblíbený jídelníček moc nemění. Mám celkem docela rád uhlovodany, to znamená, nevyhýbám se bramborám, ale pochopitelně raději mám maso. Uh-huh. Co třeba zelenina? Máte rád zeleninu? Jistě, saláty, uh-huh. Ano. Takže, uh-huh. Ale ty si zase kazím majolku. Takže bychom mohli říct, že zeleniny máte hodně, máte rád maso, asi spíš libové. Co třeba ryby? Tak to je trochu, tady se prohřešuju, proti tomu ty nemám moc rád. Sardinky ano, ale větší ryby moc ne. Kouřil jste nebo byl jste někdy kuřák? Nikdy. Nikdy. No, pravda je, že jsem to zkoušel a měl jsem upřímnou snahu. Ač má první manželka kouřila hodně a snažila se mě to naučit. A já jsem se přitom choval tak, když jsem se upřímně snažil se to naučit, že přestala kouřit ona. Naštěstí se jí to nepovedlo, takže to je ideální výsledek. A co třeba alkohol? Ale tak tady samozřejmě, už protože se jmenuji Vinař, tak jsem se musel trošičku v tom orientovat a člověk se přeci jenom nejlépe orientuje podle chutí. Ale zase já říkám, tady je naprosto dobře prokázáno, že jeden gram alkoholu zničí 4 neurony. Takže tady, když už si kazím to zdraví, tak si říkám, že to víno musí být kvalitní, když už. No ale druhá jaksi dobrá zpráva je v tom, že ty neurony můžou dorůst, když se něco učí ten člověk. Přesto pokud říkáte, že jeden gram alkoholu zničí 4 neurony, znamená to, že jste toho alkoholu v životě asi tolik nevypil. A každopádně ta duševní aktivita, která zase umožňuje regeneraci mozku, je vidět, že u vás je stále trvá. Takže vy v podstatě jste takovým stělesněním prevence zdravého životního stylu, kombinace duševní aktivity, fyzické aktivity, zájmu vlastně o svět kolem sebe i zdravé výživy. No tak já si z toho velkou zásluhu nedělám, poněvadž já dělám to, co mě těší. A tohle mě těší. Tak to je ideální závěr, aby se vlastně každý choval, aby si našel v tom zdravém životním stylu zábavu a potěšení, radost.
a pak budeme všichni zdraví. A pak to víc pomáhá.